Krásný dobrý den, vážení přátelé. Dnes jsme se rozhodli, že vám povíme něco o zajímavé látce, která je z mého pohledu tedy vlastně substance, která napomáhá evoluci vědomí. Jedná se o molekulu C60 a je to vlastně něco, co má speciální anti-aging efekt a pomáhá to dalším a dalším věcem v našem těle. Takže k tomuto povídání jsem si pozvala majitele firmy Bevit Jiřího Černotu. Tak pojďme si říct, co to je za zázrak a co to je za novinku. Ano, není to úplná, u nás je to novinka, ale z hlediska vědeckého to úplná novinka není, protože už v roce 96 byla za objev té molekuly udělaná Nobelova cena a mohli bychom vlastně říct, že uhlíku na této planetě máme několik forem, že ten nejznámější možná je diamant, že jako jeden nejtvrdší nerost vůbec, tuha, jsou několik dalších variant a právě tady ta C60, ta molekula má tvar jako fotbalový míč, skládá se z 60 atomů uhlíku a vlastně je to kombinace 5 a 6 uhelníků. Dokonce tento týden jsem zjistil, že i pan Steiner před více než 100 lety hovořil o tady těchto tvarech, jako ty prvotní tvary. Vlastně když člověk vzniká, když se spojí vajíčko a spermie, tak je to vlastně na této úrovni a rozhoduje se tam podle pana Steinera i o energii toho člověka. Takže jsou to podstatné věci. A já jsem se o té C60 dozvěděl poprvé až v loňském roce od jednoho pána, Davida Wolfa, vědce z Ameriky, kterého sleduju už roky. A on říkal jednu věc, zmínil tam pokus ve Francii, který dělali na myších. A tato vědecká studie vlastně se zjistilo, že při užívání té C60 těm myším to prodloužilo život o 95%. O 95%. Jo, ten David Wolf, trošku ten mě rozesmál, ten to prezentoval stylem, dívejte se, já vám to řeknu jednoduše. Podle mě normální člověk by se měl dožít 100 let. Jo, to tělo je na to stavěné a máme ty příklady kolem sebe. No tak s tou C60 je to 200 let. Tak to mi tak trošku vyrazilo dech, jsem si říkal, no ten má sebevědomí, ten pán. A začal jsem to studovat, začal jsem se na to dívat. K mému překvapení těch studií, které v tomto směru byly dělány, je spousta. A on říká, že to je vlastně největší objev v dějinách z hlediska dlouhověkosti, jo, z hlediska harmonizace toho našeho těla. Není bez zajímavosti, že my jako lidské tělo jsme asi z 18% uhlík. Jo, čili ten uhlík tvoří kostru, naši kostru, tu naši podstatu. A základem je mít dobré základy. To platí vlastně ve všem. A vlastně, když si vzpomeneme na základní školu, když si vzpomeneme na ty vzorce z organické chemie, tak vlastně to jsou samé C-čka, samé uhlíky a na ty uhlíky se vážou další věci. Takže dokázat harmonizovat tady tu svoji podstatu nám může vlastně zlepšit spoustu a spoustu věcí. Jo, my vlastně jsme to dali do prodeje v srpnu a od té doby mám spousta zpětných vazeb od vrcholových sportovců, který cítí energetický nárůst, od lidí, prostě jsou dělány vědecké studie, že má to vliv i při těch nejzávažnějších onemocněních, kvalita kůže, vlasu a tak dále. Ale myslím, z toho základního hlediska nejdůležitější, nebo to, co lidi nejvíc zajímá, je ta dlouhověkost, podpora prostě kvality té uhlíkové naší kostry. A druhá věc, na začátku tohoto roku vyšel článek v Americe od Tye Bollingera, vlastně taky odborník v Americe, který vydává vzdělávací systémy. Tady raději řeknu, že není to zatím prokázáno, je to jeho názor, ale moji důvěru on má. A on říká, že když k té C60 se přidají ještě další přírodní látky a my jsme je do toho našeho výrobku dali, tak by to mohla být pomoc a podpora pro lidi, kteří tu podporu budou potřebovat, že kdyby měli nějaké problémy v souvislosti s tím, že jsou vakcinování. Jo, takže toto je taky téma, které některé lidi zajímá, takže jsem rád, že podle jeho názoru by ta C60 mohla být velkou nadějí pro tyto lidi.
Jinak ale na vašem e-shopu vlastně u toho produktu jsem si všimla, že tam jsou i různé tedy studie vlastně klinické tady k této molekule. A jinak, abych to teda trošku divákům představila, tak když se podíváte tady na to naše pozadí, které jsem zvolila k tomu natáčení naprosto intuitivně, tak ta molekula téměř vypadá jako podobně, říká se tomu nejkulatější molekula. A mně to připomíná takovou merkabu, vlastně takovou mřížku planety Země, tu čistou, krásnou, která nám vlastně pomáhá v té evoluci vědomí. A mně přijde, že vlastně tady tenhle produkt je přesně to, co člověku pomůže v evoluci vědomí a v udržování vysokých úrovní vědomí. A hlavně, já jsem si přečetla, že se jedná hlavně o vlastně podporu našeho mozku a naší funkce a pročištění a tak dále. A to je to, co my potřebujeme, protože my získáváme vlastně dosah do těch částí mozku v rámci evoluce vědomí a transformace, kde jsme to nepoužívali dřív, a dostáváme se i do toho, že máme mnohem více schopností i mimosmyslových napojení na informační pole a tvoření vlastně s myšlenkou, a k tomu vnímám, že tohle nám jako velice pomůže. Jaký na to máš názor? Určitě s tím souhlasím a není bez zajímavostí, že velký zájem o tu C60 má komunita lidí, kteří se zajímají o pránu a vůbec navyšování té životní energie v nás. Petr Tichý, vlastně taky si s ním dělala rozhovor, je velký, velký propagátor C60, on už ji používá možná nejdéle v České republice, a jak vlastně si vyzkoušel ten náš výrobek, tak mi říkal, že to je nesrovnatelné s tím, co používal předtím, protože my jsme tady tu molekulu zapravili do proteinu, takhle to potom vypadá, celý ten výrobek, čili vlastně přidali jsme tam desítky dalších přírodních látek, které zpracováváme takovou svou technologií zastudena, abychom nepřekročili tu teplotu 42 stupňů Celsia, abychom nepoškodili enzymy, spousta ingrediencí je tam z divoké přírody, biocertifikované, a vlastně vyvinuli jsme i vlastní spagyristickou, říkáme tomu, diamantovou esenci. Při její výrobě vlastně používáme i šungit, ty nejvyšší kvalitu šungitu, a prostě opakovaně je destilujeme mnohonásobně. Ta spagyrie je vlastně taková něco jako alchymie přes bylinky. David, vedoucí výroby, vlastně se zabývá dlouhodobě tady těmito věcmi. A právě ta diamantová esence potom všechny ty látky dokáže mezi sebou propojit a potencovat. Čili ta síla je vysoká. A použili jsme i další formu uhlíku do toho výrobku, aktivní uhlí. A protože jsem nikde na světě nenašel dodavatele biocertifikovaného aktivního uhlí, tak jsme si vyvinuli svoji metodu a vyrábíme si ho tak, jak celý ten výrobek i tady v Ostravě. Perfektní, já jsem se tady hned koukala i co to tedy obsahuje, tady tenhle ten produkt, a jsou tam i různé oleje, i mimochodem i kokosová voda, meruňkové výtažky a další, a já jsem někde viděla, myslím, že si povídal v nějakém videu, že tam je i čokoláda nebo čokoládové boby, ne? My jako ten základ tvoří bio raw, jenom fermentované kakaové boby, těch je tam 35%, a oni, kromě toho, že jsou sami super potravinou, tak my je používáme jako nosič, a díky těm bobům, mně se líbí už ten jejich latinský název, Theobroma, potrava bohu, tak díky těm bobům my tam, a stejně to platí ale pro všechny Bevit výrobky, nepoužíváme žádné stabilizátory, žádné syntetické stabilizátory, a v tomto případě ani žádný teplotní stabilizátor, že se to dělá úplně zastudena, takže je to vlastně živý výrobek. Nám to trošku komplikuje výrobu, protože vlastně po každé je to trošinku jinak, ta konzistence, my to mícháme 24 hodin v takových speciálních strojích, a někdy přijdeme ráno a je to úplně řídké, někdy je to úplně husté, tak sám nevím, proč to tak přesně je, protože na gramy ty ingredience vždycky dáváme stejně, takže možná, že to souvisí s fází měsíce a vůbec s pohybem planet, to přesně nevím, no ale v každém případě je to důkaz tady ta, že to je po každé jiné, že to je živé, že to je něco, co potom interaguje, je v interakci s naším organismem, a ten záměr byl prostě vyrobit
jakoby nejlepší doplněk výživy na světě. Ten, který nejvíce lidem může pomoci. Super, a obsahuje to také pupeny a také jsem si přečetla, že jsou sbírány na úpatí Beskyd, což je nádherný. Teda tady vidím 11 důvodů, proč si vybrat protein C60. Ano, nazvali jsme to Gemma Komplex a sbírám je v okolí svého domu, kde jako Bevit máme tam asi 6 hektarů pozemku, čili sbíráme v čistém prostředí bylinky. A ty pupeny jsou zajímavé v tom, protože vlastně ta rostlina do toho pupenu vkládá svoji budoucnost. Či ty pupeny obsahují mikronutrienty v násobně větších dávkách, než potom ty dospělé rostliny. To platí i pro klíčky a mikrozeleninu, mikrorostlinky. Někdy je tam i 50-60krát více mikronutrientů než v těch dospělých rostlinách. Takže ten pupen je látka, která je výjimečná v přírodě a my je sbíráme a vlastně dáváme je tam zase v bio, v raw kvalitě z divoké přírody. Tak to je paráda a já jsem vlastně mluvila a divákům jsem předávala i informace o tom, že tady ten Gemma Komplex s těmi pupeny dáváte i do skvělých olejů na obličej pro dámy, aby se krášlili a omlazovali, tak to je perfektní věc. No a pojďme ještě tedy na závěr říci něco o těch referencích, jaké máš zpětné vazby. Samozřejmě jsou to zpětné vazby od vašich zákazníků, takže budeme udržovat jejich soukromí, ale vlastně jaké příběhy se s tím pojí? Mohl bych teďko mluvit hodně, hodně dlouho. Napadl mě kamarád Pepa, který je z Krnova a to je pán, který prošel si těžkými onemocněními, už má kolem 70 let a už žije takový spokojenější život, ale výjimečný je v tom, že on se rozhodne ráno a vyjede si na výlet na Pradět, tam a zpátky, takže on klidně ujede 100-150 km na kole a říkal mi, že poté, co začal užívat tu C60, tak nemá bolesti kloubu a toho těla ten druhý den, jo, že přece jenom už pocitoval, jak ujede 100 km na kole, tak vnímal, že je to trošku dost, že to tělo to cítí druhý den a tady toto není. Teď bude natáčet jedno video i dokonce reprezentantka, vrcholoví sportovci, ten Petr Tichý zmínil, že to je nejlepší předtréninkový výrobek, jaký zná. Ale setkal jsem se i s jednou paní, to byl takový v uvozovkách negativní zkušenost, paní aktivní, paní kolem 60 let a běžně chodí na túry 10 kilometrů a více pravidelně. No ona to začala užívat a vlastně ta reakce byla, že v podstatě musela na pár dní i ulehnout. Jo? Či ten proces té harmonizace a možná detoxikace způsobil, že to tělo si vyžádalo odpočinek. Takže mám nejrůznější reakce. Moje sestra je extrémně citlivý člověk, možná tak, jak ty. A tam je jednak rozesmála, že říkala, že tu první lahvičku snědla za 3 dny a že tu druhou už si šetří. Je to jeden z našich nejdražších výrobků, takže sníst za 3 dny, to trošku potom leze do peněz. Ale ona přesně hovořila to, co ty jsi zmínila, že cítí to působení na ten mozek, že úplně se jí mění postoje a že ta síla je obrovská. Takže kolik se toho má jíst denně jako malá lžička? Ty dávky, ono se tam ani ta velká nevejde, čili používají se ty moka lžičky. Doporučení je 1-3 ty moka lžičky. Ale, co je zvláštní, ta molekula C60, ona vlastně zjistilo se, že je něco na rozhraní mezi organickou a anorganickou chemií. Čili ona působí v našem těle jako katalyzátor. Čili stačí tam i malinké množství a ona se nespotřebovává. Zůstává v tom těle po dobu měsíců, uvádí literatura, a účastní se všech těch reakcí, ale nespotřebuje se. Že? Když sníš vitamin C, tak ho spotřebuješ a potřebuješ ho dodat znova. Když to tady je ta funkce katalyzátoru. Takže kdyby pro někoho bylo 2470 korun hodně, není to levné, tak prostě doporučuji si dát dávkování aspoň půl lžičky denně. I to bude mít význam pro to tělo, pro obnovu některých funkcí a vlastně pro komplexní posílení a pro ty změny, o kterých jsem hovořil.
Já myslím, že určitě blíží se nám Vánoce a je to i hezký dárek. Daruj zdraví, to je podle mě to nejlepší, než si kupovat nějaké nesmyslné věci komerční, které nakonec jsou víceméně obtěžující, a než aby člověk vlastně si dal ty peníze třeba do toho zdraví. Já si myslím, že to je dobrý. A co doporučil bys to třeba starším lidem? Jako Jako babičce k doporučil bych Vánocům? to úplně všem, já jsem to dal svým dcerám, mamince, mamka to sestře poslala. Doporučil bych, myslím si, že to je dobré doslova pro každého, aby to měl. A co mě překvapilo, my jsme dali do prodeje tu 60 v srpnu. Po 4 dnech to byl nejprodávanější výrobek měsíce a po 14 dnech to byl náš bestseller za celý rok. Čili lidi vlastně už to znají. Jo, to jsem nevěděl, ale je to už v povědomí, lidi k tomu přirozeně inklinují a stalo se to vlastně během chvilky naší vlajkovou lodí. Takže doporučil bych to opravdu každému. Já prostě jsem přesvědčená, že tyhle ty věci mají svoje vlastní vědomí a mají být vytvořeny jako produkt v okamžiku, kdy je jich zapotřebí. A prostě ti lidé možná třeba ani si o tom nikde podrobně nečetli, ale prostě v rámci toho informačního pole jim to přišlo do toho pole a už k tomu mají velmi familiární přístup, protože dejme tomu duše nebo něco v nich, nějaká intuice říká, ano, to je ono, to je prostě to, co teď v tuhle chvíli je zapotřebí. Tak já ti moc poděkuju, ještě nám řekni tedy jako takové shrnutí tady k tomuto produktu, co jsi ještě chtěl doříci. Já bych shrnul ty hlavní body. Dlouhověkost, harmonie té naší kostry, toho základu, ať ho máme v pořádku, pro tu současnou situaci, kteří lidé, 2,5 miliardy lidí jsou naočkováni a někteří by možná hledali nějakou přírodní podporu, tak můžou zvážit tady toto, ale energii, prostě vitalitu, imunitní systém, i v těch nejzávažnějších záležitost dobře chtít, máme k tomu i takové studijní materiály o C60, které jsem sepsal, informace, co jsou vlastně k dispozici na internetu, tak i to bychom mohli dát k dispozici potom. Perfektní přímo u toho produktu, já se tady na něj dívám, je prostě x 10, 11 bodů různých, tedy knih a materiálů z celého světa, kde se vlastně na tu molekulu odkazuje. A vlastně ta legislativa je dneska taková, že většinu věcí tam nemůžeme napsat. Takže je tam jenom zlomek toho, co vlastně by člověk mohl najít na internetu a pokud se bude tímto tématem zabývat. Tak jo, tak perfektní. Tak já ti převelice děkuji, že jsi nám předal svoji moudrost a přeju, ať se dobré dílo daří. Ahoj. Děkuju, mějte se fajn, ahoj.